Dobrý den, milé pletařky a háčkařky. Vracím se ke svému projektu opravování paty u ponožek prošlapané. Postoupila jsem od minulého videa kousíček dál, takže jsem si nabrala a upletla náplet na patu. Na patu, na které byla dírka, kdo jste neviděl první díl, tak takhle vypadá ta ponožka pod tím, to znamená, je prošlapaná je v ní dírka. Já ji ale nebudu látat, ale opravím ji takovýmto napletením. Takže kdo neviděl, pustíte si první díl, abyste věděli, jak takhle nabrat oka na patě a jak uplést tady ten díl. A nyní v tomto videu si ukážeme, jak zakončíme tu práci, to znamená, jak... Já tady mám zbyteček klubička, úplně takovýhle malinkatý klubičko, ale to úplně stačí. Tak a teď jsem ve fázi, kdy jsem už dost daleko, jakoby za tou patou. My nesmíme udělat ten náplet krátký, například jenom takovýhle kousíček, když už jste za dírou, že byste to ukončili a napletli, tam by vás to ale tlačilo potom v botě nebo při chození. Vy se potřebujete dostat až za patu, to znamená do toho místa, kde máte vlastně klembu a tam se ta noha zvedá a nešlape úplně na tu zem a tím pádem tady budeme teď zakončovat a připlétat tady tuhle tu kapsičku, kterou jsme si upletli, to je ta lata vlastně jakoby. Tak tu nyní připleteme takhle k těm okům. Bude to velice, velice jednoduché na pochopení, ale je to trošku taková nepříjemná práce. Tak, budeme muset vždycky chytit tady očko z toho původního úpletu a připlést ho k tomu novému. To znamená, já si tady naberu to první oko, které tady mám. To si upletu, to bylo boční oko, to bylo to krajové oko. Tak a teď už budu připlétat. Tak, to znamená, že si tady takhle vylovím z té řady oko. Teď si vezmu oko z jehlice, upletu, přetáhnu obě dvě ta oka, co jsem měla na jehlici. Tak, teď znovu. Tady mám na jehlici teď očko, teď si tady to sousední takhle vypíchnu. Vždycky, jak mám tady to Včko, tak vždycky budu používat tu jednu nit z toho Včka a potom zase nové Včko, to znamená, budu připlétat ke každé druhé nitce vlastně to jedno oko budu nabírat. Nevím, jestli se vyjadřuji správně, ale zase upletu z jehlice, přetáhnu a přetáhnu. Tvoří se mi tam takový řetízek, to budeme vidět za chviličku. Teď zase vylovím tady to další oko. Já tady v mém případě je to zrovna ta fialová řada, takže se mě dobře to hledá. Upletu, přetáhnu a přetáhnu. Nechávám to trošku volné, aby mě to potom neutahovalo se. Zase tady vylovím další oko z Včka. Tady tak. Upletu, přetáhnu, přetáhnu. Tady si vylovím. Měla bych teda jet samozřejmě pořád v té jedné řadě, aby to bylo rovně připleteno. Pokud se spletete a šupsnete do jiné řady, no tak to se nedá nic dělat, ale snad to tam nebude vidět. Nesmíte ale pokaždé skákat do jiné řady, protože by ten úplet nebyl jako připletený pěkně. Když se teď podíváme, tak nám tam vzniká takový řetízek. Ten řetízek je samozřejmě trošičku jakoby silnější a tím pádem opravdu nesmíme skončit v místě paty, protože by nás ten řetízek potom tlačil při tom chození. Musíme skutečně být až v místě toho nártu, v místě toho, té klenby. To znamená tam, kde končí pata a je prostředek nohy. Kdo má tu klenbu méně klenutou, tak si naplete ještě o kousek delší tu patu, aby se mu potom nestalo, že mu tohleto místo bude v té botě tlačit. To potom už by v tom nemohlo chodit, museli by to být jenom k televizi ponožky. Takže opět si tady vylovím oko na té jakoby podrážce,
upletu z jehlice Výborně. Telefon, takže končíme pokračování za chvilku. Takže už jsem tady, přijel pošťák, dovezl samozřejmě balík s vlnama, takže potom natočím hned video, abych vám představila novou přízi, kterou jsem objevila, z které si chci uplést kabát. Ale teď doděláme ještě ty ponožky, takže abych to ještě jednou zopakovala. Tady mám tu přízi, která mi tady začínala, to znamená, mám ji na jehlici pravé. Vypíchnu si oko z podrážky, v jedné řadě jedu pořád ve stejné, já tady fialové. Potom si tady vezmu oko z levé jehlice, upletu ho. To fialové z podrážky přetáhnu a to pravé také přetáhnu. Zase mám jedno oko na jehlici. Tady si vypíchnu, teď tady už je horší manipulace, protože už jsem blízko kraje, takže si vypíchnu jedno fialové z podrážky, upletu si z levé jehlice, fialové z podrážky přetáhnu, pravé přetáhnu, už mě zbývají jenom tři oka, je pozor, tady mě to málem uteklo, takže opět si tady vypíchnu oko z podrážky, upletu levé, přetáhnu fialové a přetáhnu pravé. Tak, už budu pomalu na konci. Vypíchnu si tady fialové z podrážky, nejde mi to. Tak, upletu levé, fialové přetáhnu, hnědé přetáhnu. Poslední dvě oka na jehlici, teď už si víceméně vypíchnu z podrážky, jakékoliv tam prostě chytnu, protože jak už se blížím k tomu konci, tak samozřejmě mám čím dál méně toho manipulačního prostoru. Tak tady, jejda, teď mi vyklouzlo to poslední levé, tak ho tam rychle navleču, upletu, přetáhnu z podrážky a přetáhnu to hnědé. Tak, vytáhnu si, udělám si velké očko, protáhnu. Tak, zakončím. Jehlice můžu odložit. Tak, a podívejte se, jak to dopadlo. Je tady krásně napletená pata. Ale pozor, vznikl nám tady řetízek a opět opakuji, musíte až za patou, to znamená až v místě, kde máte tady prohlubeninu na noze. Kdo máte úplně platfus, tak tohle opravování vás možná bude trošku tlačit, ale běžné občany, kteří mají ještě trošičku klembu nepropadlou, tak ti takhle můžou zakončit. Pokud byste měli ten problém, že by vám tento řetízek tady vadil, tak doporučuji potom ukončit si ten čtverček klasicky zakončením a vzít potom tady tuhle tu přízi, kterou si ustříhnete na 15 cm a prostě to tady přišít, tu hranu. I když tady to připlétání má větší výdrž a určitě to potom vydrží to nošení, tak kdyby vás to náhodou tahle varianta tlačila, tak prostě zvolíte tu variantu druhou. Já ještě ukážu tu ponožku takhle z profilu, jak to vypadá. Vidíte, že tady mám napleten čtvereček v podrážce. Většina lidí řeší a neustále píše o tom, že tady musí být zdvojená pata, tady musí se dělat speciální vzor, který už je mimochodem taky natočen na jednom videu, že se jim tady prodře vzadu pata, tam, kde jim končí bota. Nikdy se mi to nestalo ani nikomu v mé blízkosti, prostě vždycky prošlapou patu uvolněných ponožek ze spodu tam, kde šlapou. Někteří dokonce i špičku, pokud tady hodně kladou důraz na špičku při chození. Stejným způsobem úplně se dají takhle nabrat oka a udělat ta latička vlastně přes tu špičku. Takže dneska jsme se naučili, jak se spravují ponožky pletené, to znamená nelátáme, protože to tlačí a protože málo kdo umí tak krásně látat, aby to bylo na jedné straně krásné a na druhé straně funkční, takže naplétat tímto způsobem. Jak se pletou ponožky, se dozvíte ve videích, které už jsou dávno zveřejněné na mém kanále YouTube. Takže sdílejte, dívejte se, pleťte, no a mějte radost pletení. Všechny příze, jehlice, háčky,
jehlina se sešívání upletu a další pomůcky na pletení a háčkování naleznete na www.katrincola.cz. Těším se na vás u dalšího videa. Naschledanou.